Jednoznačně, my jsme rádi, že se nám podařilo odčinit tu prohru nešťastnou se Slováckem, takže určitě jsme tady chtěli bodovat. Když se nám to povedlo za tři, tak je to velká paráda a myslím si, že jako naprosto zaslouženě jsme dneska vyhráli. My jsme se soustředili na tenhle zápas, jak je začátek ligy, tak na vás není nějaká deka, nebo nemáte nějakou sérii, takže myslím si, že to nějak jako, že jsme to nevnímali. Takže jsme se soustředili na tenhle zápas, který se nám naštěstí povedl. Tak každý máme nějaký svůj prostor. Tonda to napřední fantasticky tečnul a já jsem si to naštěstí našel takovou nějakou pseudo hlavou, že mi to tam nějak trefilo, takže nacvičený asi úplně ne. A dneska jednoznačně, dneska kluci byli výborní, ale myslím si, že to nebylo jenom o těch cizincích, nebo že myslím si, že dneska odevzal každý maximum a byl to dobrý týmový výkon. Jsou to primitivové a nemám k ním co dodávat, když tady bučí na nějací 15-letí kluci, tady bučí na naše hráče, tak je to trapný a vůbec to do fotbalu nepatří. Jsou to obožáci.